Takže čaute lidi, všechny vás zdravím. Když jsem točil úplně neplánované video o stojkách, takový menší tréninkový vlog o tom, jak stojky trénujeme, kde jsem řekl i nějaké další informace ohledně tréninku stojek, nečekal jsem, že toto video bude mít u vás až takovou odezvu a že o něho budete mít až tak velký zájem. A dokonce spousta lidí psalo, jestli bych tímto stylem nemohl dělat i další partie, další cviky a tak dále. Takže jsem se rozhodl, že každý týden vydám nějaké video zaměřené na určitou problematiku, ukážu vám, jak to dělám já a rozebereme si, dejme tomu, jednotlivé věci. Dnešní téma je úplně jednoduché, dneska se budeme bavit o přítahové síle na pokrčených rukou, to znamená, uvidíte různé cviky s přidaným závažím, jako třeba různé variance z chybu, uvidíte a dejme tomu cviky na kruzích, uvidíte zase různé varianty. Když jsem u těch kruhů, tak chtěl bych natočit teď v blízké době takové samostatné video, které se bude týkat jenom tréninku na těch kruzích pro začátečníky. I když si myslím, že ty cviky by mohl dělat úplně každý, kdo nějakým způsobem aktivně cvičí. A i lidé, kteří trénují víceméně, dejme tomu, jenom pro vzhled. A z těchto cviků můžou jakože mít nějaké super výsledky. Takže tohle video bude o přítahové síle a ukážu vám nějaké základní cviky. Bude to zase jenom taková ukázka z toho tréninku. Pokud tam bude něco zajímavého, co bych vám třeba chtěl sdělit, tak do toho řeknu nějaký komentář a jinak uvidíte, jak dělám věci já. Takže tady vidíte povinná výbava, opasek, řetěz, kruhy. Opasek nejvíc, nevím, jestli to uvidíte. Snaha Jaroměř. Neurvete ani za nic. Je to pásek, s kterým se leze na sloupy, takže drží úplně fest. Takže co se týče těch přítahů, takže vidím to dneska tak na maximálně 30 kg. S tím, že pojedu zase opakování tak do 5. Nevím ještě kolik pojedu sérií, podle toho, jak se to bude dařit. A potom se přejdu na kruhy. Ty kruhy zase pojedu nějaké základní cviky a potom nějaké trošku pokročilejší, abyste viděli, že je to hlavně o té variabilitě, no? Že musíte prostě dělat různé věci, spojovat je dohromady a potom to funguje. Takže trénink je za mnou. Co k tomu říct? Snad jen to, že můj vlastní poznatek je, snažte se zařazovat různé druhy úchopu. To neznamená jenom pod matem, nad matem nebo neutrální, ale zkuste třeba já, když nedělám maslapy, co se týče tréninku zad, protože maslapy nedělám každý trénink, tak minimálně každý trénink zad udělám alespoň přítahy na kruzích ve false gripu, což je tenhle úchop. Jo? Je to strašně důležité, úplně jinak u toho cítím záda i ruce, to znamená všem to doporučuji, jinak dnešní trénink bez magnézia, zapomněl jsem ho doma, takže všechno na čistý úchop, prostě tak, jak by ta ruka to měla udržet.
Takže odjel jsem nějakých, myslím, že 5 cviků různé dlouhy přítahů, jak s vlastní váhou, tak na kruzích ve false gripu, tak i s přidanou váhou, do toho nějaké přítahy, váhy, velké činky v předklonu a potom ještě jsem jel přítahy pod hmatem ve V-situ, což je úplně skvělý cvik, protože tím, že máte ty nohy před sebou, tak zase se ty záda zapojí úplně jinak. To břicho tam u toho ani tak není tak důležité, dám spíš o ty ruce a snažte se vždycky tu hrazdu stáhnout co nejníž. Jo? Takže dnešní trénink, myslím si, že pohoda, nebylo to nic šíleného, ale jenom chci, abyste měli nějakou představu o tom, jak to třeba dělám. Tohle je jenom jeden ze všech možných variant, jedna ze všech možných variant, kterou cvičím. A mám už to sestavené tak, že těch tréninkových rutin mám několik, tohle je jenom jedna z nich. Připravuju pro vás i video, v kterém vysvětlím, jak si můžete sestavit tréninkový plán. A tohle video nevím, kdy ho přesně dodělám, ale myslím si, že bude hodně naučné a bude trošku delší než všechny ostatní videa. Ale pokud cvičíte seriózně, tak myslím si, že můj názor vám zase o něco obohatí. Jo? Pokud byste měli ještě nějaké otázky, můžete je napsat dolů do komentářů a případně můžete mi dát nějaké náměty na to, co bych měl natočit dále, jakou partii. Jo? Takže se vidíme příště. Čau. Jo lidi, a ještě něco. Řekněte někdo už konečně těm českým zpěvákům, rapperům a všem možným, aby udělal nějakou hudbu do posilovny. A ne, teď vážně, pokud znáte nějakou hudbu, která se dá poslouchat a i v posilovně, tak ji napište dolů po toto video do komentářů, protože já třeba sám mám strašně rád českou a slovenskou hudbu, ale v posilovně se prostě nedá téměř žádný interpret poslouchat, jo. Takže pokud znáte nějakého českého nebo slovenského interpreta, který má prostě tématiku, která se hodí i třeba do posilovny, tak to napište do komentářů, já si to poslechnu a uděláte mi tím strašnou radost, jo, protože já fakt mám rád české slovenské písničky hodně a prostě tahle tématika mi strašně chybí, jo. Takže se mějte, čau.